Tak ahoj, máme 12. října 2019 a nacházíme se na oslavách Vimperské Zušky 70 let. Čeká nás orchestr a historie školy, potom koncert o 4 hodin a večer zábava v hotelu Zlatá hvězda. Tak nacházíme v učebně hudební nauky. Nyní se nacházíme v tanečním sálečku. Kde se vyučuje balet. Výtvarná třída. Druhá třída výtvarného oboru a kreslírna k tomu.
se nacházíme v koncertním sále. Thank you.
Thank you.
Vážení hosté, dovolte mi, abych vás přivítal v sále Městského kulturního střediska v Vimperku na akci, kterou jsme nazvali ZUŠ se představuje. Předpokládám, že všichni, kdo zde sedíte, víte, co znamená zkratka ZUŠ, takže nebudu vám o tom více povídat. Slyšeli jsme se tady z toho důvodu, že jsme chtěli tímto koncertem, tímto představením připomenout kulaté výročí založení naší školy. Naše škola byla založena jako Městský hudební ústav v roce 1949, ale musíme si přiznat, že skutečná výuka byla započata až od roku 1950, protože naši předkové měli velké problémy se založením školy, ale o tom vás pravím během programu. Jsem velice rád, že přijali mé pozvání bývalí učitelé, bývalí žáci, i hosté, a chtěl bych také mezi námi přivítat starostku města, paní inženýrku Jaroslavu Martanovou, a poprosil bych o pár slov. Vážený pane řediteli, dámy a pánové, krásné odpoledne. Já už jsem tady měla možnost absolvovat vernisáž k 70. výročí založení Základní umělecké školy, k její historii, a mám z toho obrovskou radost. Já vám přeju, pane řediteli, a vám všem, abyste si dnešní odpoledne užili, a hlavně škole přeju, aby byla pořád plná žáků a stále se rozvíjela, protože když máme někdo dar od Pána Boha a umíme s ním správně nakládat, tak rozdáváme radost okolo, ale taky děláme potěšení sami sobě. A myslím si, že je to správné využít. Tak hezké odpoledne a hodně zdar, pane řediteli. Mm-hmm.
bude to Marie Kokačková a Ellen Benešová. Po nich přijde zahrát na elektrickou kytaru a tady se chci omluvit za chybu v programu, kterou jsem způsobil já. Neb jsem uvedl, že to bude basová elektrická kytara, nicméně Filip hraje pořád stále na klasickou elektrickou kytaru a přijde opět se svým učitelem Ivanem Borešem. Takže prosím Marii Kukačkovou a Ellen Benešovou. Myslí na svůj velký plán. Jeho velkým plánem je vrátit se mezi koně a říct jim, to se musí změnit. A koně se zeptají, co se musí změnit. A on odpoví. Elof nebyl sám, kdo by rád přišel na Pipinu vánoční oslavu. Když byly děti v nejlepším, zaslechli ze zahrady pronikavé a strašně smutné, přímo žalostné vytí. Pipi vylezla ven, aby se podívala, kdože to vydává tak žalostné zvuky. Byl to pejsek, černý chondelatý psík, který seděl v závěji a vypadal moc a moc opuštěně. Pipi k němu rozpřáhla náruč. Poběž honem k Pipi a všechno mi pověz. Vybídla ho. A tomu byste nevěřili, ten černý pejsek byl dvěma skoky u Pipy a stulil se jí do náruče.
dnešního programu. Chtěl bych vám strašně moc poděkovat za pozornost a za to, že jste vydrželi až do konce. Vím, že určitě to byl program náročný. Nicméně 70 let máme jednou za život a máme relativně velkou školu, mnoho oborů, mnoho vyučovaných hudebních nástrojů a bylo by mi velmi líto, kdybychom kvůli tomu, abychom přišli dříve domů, měli někoho zpracovat, aby ty děti měly možnost zde vystoupit. Oh,
Děkujeme.